Kryon, nové atributy lásky. Dnes se zdá, že tématem je láska. A to je moje oblíbené téma. Je v ní víc, než si myslíte. Celý tento měsíc budu mluvit o lásce a budu hovořit o neuvěřitelné lásce stvůrčího zdroje všech věcí. Chci vás požádat, abyste možná zvážili, zda byste neměli vymazat to, co vám bylo řečeno, nebo co si myslíte o tom, jak moc vás Bůh miluje. Bůh vás miluje víc než cokoliv, co vám bylo řečeno, a to je pravda. Víme, že je těžké pochopit druh lásky, která k vám přichází z tohoto duchovního zdroje stvoření. Co kdybych vám tedy řekl, že to, čemu říkáte láska, má pro nás úplně jiné jméno nebo možná úplně jiné vnímání, než vám bylo řečeno? Co kdybych vám také řekl, že ve vaší DNA se nacházejí atributy lásky? Nikdo vám přece neřekl, že je to ve vaší DNA, nebo ano? Láska je vlastně součástí samotné dvojité šroubovice a veškerá DNA vibruje určitým způsobem v reakci na lásku. To je přece něco úplně jiného, ne? Pro lidi je láska velmi zvláštní emoce, která přichází a odchází. Mám tím na mysli to, že ji přijímáte a dáváte. Přichází dovnitř a jste schopni ji také vysílat ven. To je zajímavý koncept, protože ne všechny emoce jsou takové. V případě lásky ji můžete vysílat daleko, daleko za hranice místnosti, ve které se nacházíte. Mnoho dalších emocí lze přenášet také, ale většinou jen do bubliny kolem vás, ale ne o moc víc. Na lásce je něco zcela jiného a zvláštního. Co víte o lásce a soucitu, o kterých vám teď už mnoho let říkají ezoterici? Bylo vám řečeno, že existuje v poli a že se může přenášet na velké vzdálenosti po celém světě? Věděli jste, že můžete někoho vroucně milovat a představovat si, že lásku přijímá a on ji přijme? To je ezoterika ve své nejlepší podobě. Také vám to říká, že to, čemu říkáte láska, je více rozměrné a mnohem víc než jen emoce, drazí. Než tento kanál skončí, poskytnu vám nové informace o lásce, popíšu vám trochu více o tom, co to je. DNA, kterou máte, je ve své složitosti obrovská. Nemáte ani ponětí, jak je složitá, pokud ji nestudujete. Jsou v ní miliardy částí a je to víc než jen pouhý plán těla. Tato vaše DNA ve své obrovitosti nese dokonce i atributy vašich minulých životů. Tyto věci nemusí být nutně obsaženy ve vašem mozku, jak se mnozí domnívají. Pokud tedy DNA nese atributy vašich minulých životů, co dalšího by mohla nést? Nese také váš rodokmen, nese to, co je znakem, který říká, kolikrát jste byli na zemi. DNA, kterou máte, ta vícerozměrná část, je tou největší částí. Vědci si kladli otázku, čím to je, že biologická část DNA, geny, zabírají jen asi 3% z mnoha miliard částí, které v DNA zmapovali. Odpověď na tuto hádanku byla odhalena v rámci objevu z roku 2012. Více než 90% chemie je nyní považováno za v uvozovkách návod, jak jednotlivé části DNA poskládat dohromady, respektive jak je přimět, aby fungovaly. Věda právě objevila tuto knihu, ale ne překlad pro tuto knihu. Je toho mnohem víc, než se zdá. V té 90% oblasti jsou uloženy všechny ty informace, o kterých mluvím, a mezi těmito informacemi je proces,
velký proces, který spouští láska. Chci, abyste se zde drželi, neboť toto je nový předpoklad. Toto je měsíc lásky, tedy únor, takže vám ho chci předat nyní a chci vám ho předat tak, abyste mu rozuměli. V biologii jsou některé věci, o nichž postulujete, že mají kaskádové účinky. Když se stane jedna věc, spustí další a ta spustí další a ta spustí další. Je to proto, že tělo je v rovnováze a chce zůstat v rovnováze. Některé z těchto kaskádových efektů jsou věci, které jsou negativní a mají co dočinění s kaskádovým efektem, který vytváří špatné zdraví. Ten, o kterém vám budu vyprávět, je však opačný. Je to kaskádový efekt, který je tím nejpozitivnějším efektem, o jakém jste kdy slyšeli, a začíná přímo ve vaší DNA. Dalo by se říci, že máte ve své DNA receptory pro lásku. Jsou určeny jak pro příjem, tak pro vysílání. Lidská bytost je úžasným vysílačem soucitu a lásky, protože multidimenzionální anténa, kterou máte, drazí, je úžasná. Jakmile se na ni napojíte, ucítíte ji, víte, že funguje pro vysílání a přijímání. Když začnete přijímat tuto lásku od ducha, uvolníte se a pochopíte, že jste součástí celého stvoření. Začnete se uvolňovat s neuvěřitelnou láskou, která se do vás vlévá. Toto uvolnění vyprázdní vaše podvědomí, odstaví ho z cesty, bez ohledu na to, co vám bylo řečeno. To umožňuje, aby se do vás začaly vlévat léčivé atributy lásky prostřednictvím největšího zdroje, který kdy byl, a dovoluje vám vylévat ji dál, začít vysílat. Když se tyto věci stanou, příjem a předávání síly, zvané láska, nikoliv emoce, ale esence stvořitele, spustí kaskádový efekt ve vaší DNA. Začne vás to léčit. Vše, o co jste žádali, problémy, strachy, úzkosti, biologické problémy, se začnou napravovat do zdravé rovnováhy. Už chápete, proč je do toho zapojena DNA? To je účinek, o kterém chci, abyste věděli. Kaskádový efekt se nazývá léčení, zdraví a rovnováha. Chcete-li na této planetě zdraví a rovnováhu hned teď, začněte vysílat lásku, začněte také přijímat lásku a sledujte, co se stane. Láska je katalyzátorem všeho, o co jste požádali. Je to také emoce. Tu zařadím do kategorie 2, ale dělá to též, co kategorie 1 – lásku. Říká se jí radost a smích. Odzbrojuje strach. Radost a smích odzbrojí také nenávist a úzkost a vy můžete okamžitě pocítit uvolnění. Tato emoce je okamžitá, nepřenáší se, ale vytváří uvolnění a zdraví. Když ve svém životě vytvoříte radost, smích a lásku, stanete se přenašečem lásky a celé vaše tělo se začne měnit. Bolesti a záněty začnou mizet, nemoci se začnou zmenšovat. Začnete si uvědomovat, že žijete déle. Každý z těchto atributů je biologický a je součást těch 90% DNA, která byla tak záhadná. Láska dokáže vytvořit rychlé zotavení z jakéhokoliv viru nebo zranění. Je to ta nejsilnější věc, kterou můžete mít pro imunitní systém. Existují zde biologické procesy, které možná jako lidská bytost nikdy neobjevíte, ale jsou velmi reálné, jsou ezoterické a multidimenzionální
a velmi, velmi reálné. Zeptejte se někoho, kdo prošel probuzením a dostal se od zoufalství, starostí a potíží na místo, kde začíná přijímat krásnou lásku. Pak najednou začnou soucítit s druhými a stane se něco, na co začne reagovat celé jejich tělo. Někteří říkají, že se otřásají uvědoměním toho, co nevěděli, a kaskádový efekt se začne šířit a uzdravovat je ze všeho, co je v jejich životě nevyvážené. To je láska. Láska, náš druh lásky, je ve vaší DNA. Pokud to s něčím z toho myslíte vážně, zejména v tomto měsíci lásky, tady to začíná. Je to katalyzátor všeho, co si přejete mít ve své existenci jako člověk. Pokud má někdo potíže s nemocí, nebo by se chtěl zbavit tohohle strachu, jděte přímo k lásce a nechte ji, ať zahájí proces. Mnozí tuto myšlenku zavrhnou s tím, že je zapotřebí další proces. Není tomu tak. Říkám vám, kde kaskáda začíná, kde začíná zdroj uzdravení, a není to u látek, nebo procesů, či sebezkoumání. Ty ať následují později. Začněte láskou. Vytvořte si ve svém životě lásku ke všem věcem, k Bohu, k sobě, ke druhým, k planetě, a přidá se vám vše, co potřebujete k životu. Dnes jsem vám dal altruismus a někteří z vás budou vědět, že je skutečný a pravdivý. Je to vaše součást, je to váš proces, intuitivní a velkolepý. Překvapuje vás, že láska Boha Stvořitele, která je největší energií ve vesmíru, je také součástí vašeho léčení a součástí vaší kaskádové DNA. Pro zdraví. Tyto věci vám musí dávat smysl. Jste součástí tvůrčího zdroje. Jste součástí lásky, která je vaše, kdykoliv o ní stojíte. Dveře jsou otevřené. Využijte je. Stvořen k jeho obrazu. Je věta, kterou jste slyšeli mnohokrát. Je přesná. Všichni jste byli stvořeni k obrazu Stvořitele lásky. Já jsem Kryon, zamilovaný do vás všech, do toho, kdo jste, do toho, co jste udělali, a do toho, co objevujete, co se má stát.